Já vás zdravím a dneska jsem si koupil GTA účet za 10 euro a jdeme si ukázat, co tady na tom účtu všechno je. Z začátku tady bylo 59 milionů, ale jakož jsem si tady už něco pár věcí koupil, tak už tady mám jenom 15 milionů. Ale abych začal, jakoby co tady všechno tak nějak je tady Maze Bank, je tady Autoshop, je tu Agency, Bunker, Facilitka, pak je tady Hangár, Jachta a Arena Workshop. Abych vám řekl nějaké informace o tom účtu, tak jsem si ho koupil teda za 10 euro. Koupil jsem ho přes stránku Player Auctions, to je mě teda jakoby nejlepší a nejověřenější stránka kupování účtů. Na to, že to stálo 10 euro, je toho tady fakt dost. Škoda, že tady teda nebyly žádný outfity, ale to mě vlastně nevadí. Tak tady vám ještě ukážu, kolik tady je garáží. A tady máte nějaké garáže, kde jsou vlastně deluxa. Tady je nejvíc těch deluxe, tady jsou vlastně plný všechny prostě garáže. A může všechny prostě prodat, takže vlastně kdyby jsem je všechny prodal, tak určitě by jsem měl nějakých 100 milionů určitě. Kdybych neutrácel tam ty miliony, tak si myslím, že nějakých 200 milionů určitě. To tam ten typek i psal. Každopádně, kdybyste chtěli poradit s koupením účtu nebo něco takového, tak mi určitě napište na Discord, nebo se můžete připojit na náš Discord do popisku. Já díky, že jste se koukli na tohle video. Tady ten účet hodnotím jako dobrý, 6/10, takovej průměr. A jo, mějte se a zatím čus, příště si vyzkoušíme další účet.